pánu kromě mě. So yeah, it becomes a little bit difficult to preach. To mi se těžko káže. Because everyone is so nicely engaged in service of the Lord. Všichni taky neslouží pánu. Well, that's one explanation. To je jedno vysvětlení. No, okay, so then you have to act on the secondary level. Okay, that's the Lord, that's the devotees, and that's the innocent. To je jednat na té druhé úrovni. Pán, oddaný, oddaný. And then the devotees you make friends with, stated here. S oddanými se přátelí. A sincere friend to all devotees. Upřímný přítel všech oddaných. Sometimes it's a little bit difficult to be friends with each other. Je to trochu těžké být spolu přátelé. You did that wrong, you did that wrong. Tohle udělal špatně a tam jde špatně. That is not right. Tohle není dobře. That's not the right way of chanting. Takhle se správně nespívá. You find details and get whatever a good reason to quarrel with each other. Hledáme různé detaily a nacházíme dobré důvody, proč se spolu hádat. Okay, so we should be friends. Takže měli bychom být přátelé. Okay. And the innocent people we preach to, okay. No, nevidím, lidem kážeme. It can be a problem if you try to preach to your friends. Takže je problém, když se snažíte kázat svým přátelům. Well, friends, we can say that the friendship is between equals, okay. Přátelství je mezi těmi, kdo jsou na stejné úrovni. Okay, if the friends ask me for advice, then I can give her advice. Přítel může chtít radu, jak mu poradí. Give some encouragement. Nebo povzbudí. But if I start to say preach, that means I put myself over and I'm acting in a different way. I'm not acting exactly like a friend. I'm acting as a superior. Když začnu kázat, tak se stavím nad ní a už nejsem jako přítel, ale mě to vyšší postavení. And those who are envious of the Lord who really don't want to hear about the Lord, you avoid them, okay? A ti, kdo jsou závistí vůči pánu, musí jenom slyšet, jak tam se vyzývejte. Don't agitate them so that they commit even more offenses. Nerozrušujte, aby nedělali ještě víc přestupků. You know, it's a matter of thinking of the spiritual well-being. Tady to se jedná o jejich duchovní blaho, co je pro ně prospěšné. Okay, Radha Muni is interesting. He sometimes preaches and Daksha gets upset. Ráda Muni je zajímavé, on někdy káže takým způsobem vysvětlí. And then Daksha says, what kind of devotee are you? Preaching to my young sons, you know, your sons. Takže se rozčílí a říká, co ty jsi za oddaného, když takhle kážeš mým mladým synům. And then Radha Muni was standing peacefully, hearing the accusations. Ráda Muni jen klidně stál a poslouchal to obvinění. So that Daksha could get some peace of mind. Daksha trochu uklidnil svou mysl. Okay, but here then finally we have the third category of devotee. Pak máme třetí kategorii oddaných. A devotee who faithfully engages in the worship of the deity in the temple, but does not behave properly toward other devotees or people in the world, is called Prakrita Bhakta or materialistic devotee, and is considered to be in the lowest position. Oddaný tady s vírou, s věnuje uctívání božstva v chrámu, ale nechová se dobře k jiným oddaným nebo lidem obecně, tak se nazývá Prakrita Bhakta, neboli materialistický oddaný, který je pokládán oddaného na nejnižší úrovni. So, a little bit heavy this verse. To je takový trochu střejší verš. Well, you know, I'm faithfully worshipping the deities in the temple, you know, I'm a great devotee. Já s vírou uctívám božstva v chrámu, já jsem velký oddaný. Yes. But that's not enough. Tak ano, ale to nestačí. You need also know how to behave properly toward other devotees and people in general. Musíme vědět, jak se dobře chovat k jiným oddaným a k lidem obecně. There's a reference to this also in the third count of the Bhagavatam, Kapila Dev instruction, Devahuti, on devotional service. Se také mluví ve třetím zpěvu Bhagavatam, kdy Kapila Dev poučuje Devahuti o oddané sutě. Then he says, if you worship the deity in the Lord but don't properly respect others,
The worship is pouring ghee in the ashes. On říká, že pokud uctíváte Pána, ale nemáte znalost to druhé, tak vaše uctívání je jako lití ghee na popel. You know, you make a fire sacrifice, and then you pour ghee in the fire, say Swaha. Se dělá ohnívá oběti, tak se tam lije ghee a říká se Swaha. But you know, once the fire extinguishes, you don't pour ghee and say Swaha. You know? It's over. The Lord is gone. Ten oheň hasne, tak už tam nelejeme ghee, neříkáme Swaha, to skončilo, Pán je pryč. First time I came across this statement was when I, as a pujari, was reading Bhagavad Gita, 9th chapter, verse 11. Poprvé, když jsem se s tím výrokem setkal, bylo jako pujari, nový bhakta jsem četl Bhagavad Gita, 9. kapitolu 11. verš. And there is in the, I think, the second last paragraph, Myslím, že předposlední odstavec. there's a reference to this. Jestli o tom mluví. Let's see. Yes, it's helpful, please. Okay, well, this is a nice. Do you have that for the last? I need to read it here. Says like this: the free kinds of devotees of the Lord, and the neophyte is in the lower stage. The neophyte devotee gives more attention to the deity in the temple than to other devotees. So Vishwanath Chakravarti Thakur warns that this sort of mentality should be corrected. The devotee should see that because Krishna is present in everyone's heart as Paramatma, everybody is the embodiment or the temple of the Supreme Lord. So as one offers respect to the temple of the Lord, he should similarly properly respect each and everybody in which the Paramatma dwells. Everyone should therefore be given proper respect and should not be neglected. Jsou tři druhy oddaných a začáteční. Věnuj pozornost pouze políbění nejvyššího Pána vždycky v chrámu. A pokud vždycky jiné živé bytosti nemá jeho uctívání Pánovi v chrámu, ale to robí žádnou cenu. Víc než oddaný si všímá božstva v chrámu. Vishwanath Chakravarti Thakur proto upozorňuje, že toto smýšlení je třeba napravit. Oddaný má vidět, že Krišna je v podobě Paramatmy srdci každého a že každé tělo je tedy chrámem nejvyššího Pána. Tak jako se projevuje úcta chrámu Pána, má si náležitě cítit každé tělo, ve kterém zbýt Paramatma. Je třeba všem projevovat patřičnou úctu a nikdy nikoho nepřehlížet. Okay, so we need to develop, or our spiritual vision needs to be developed. And we can just simply starting by being respectful. Be a little bit cultured. Because basically Vedic culture, Vaishnava culture, Christian culture, basically they will say the same. You should be respectful, a gentleman. Bude říkat, jak védská kultura, vašnavská nebo i křesťanská kultura, že základy neměly být úctiví jako gentleman. This is not the goal, but it's a help to reach the goal. Není to cíl, ale je to věc, která pomáhá toho cíle dosáhnout. A little bit like worshipping the deity, but be neglectful of the devotees will not bring us very far. Budeme uctívat božstva, ale neuctí jako daným, tak to nás daleko nedovede. So then we have to chant the holy name of the Lord in a humble state of mind. Showing respect, due respect to everyone. Uctívat svaté jméno v pokorném rozpoložení mysli a projevovat náležitou úctu každému. We show respect to the holy name, to the devotees, to the ignorance. Well, we keep a respectful distance to the demons. Projevovat úctu svatém jménu a oddaným a jiným, ale od těch závislých se budeme udržovat úctivý odstup. It is not all one. Není všechno jedno. And it's not all different. Není to všechno jiné. It's not all one, so we treat everyone equally. But Prabhupada says something to show due respect to others.
jako ke všem se chováme, prostě všechny bereme stejně, ale Prabhupád říká projevovat náležitou patřičnou úctu, jaká patří druhým. Just like we as devotees, well, we don't eat meat, egg or fish. Jako odaní nejíme maso, ryby a vejce. Because we don't want to unduly cause pain to other living entities. Chceme neoprávněně způsobovat bolest jiným živým bytostem. But sometimes that's easier to follow than to be respectful to other devotees. Ale tohle to je někdy snadnější dodržovat, než být úctivý. That's kind of clear, but when it comes to the human relationships, that's more of a challenge. To je jasné, ale jakmile dojde na lidské vztahy, to je větší výzva. And that could be a process of our growing. Může to být proces pro náš růst. Okay, then, so the devotee's basic attitude, he wants to show respect, okay? To je základní